Takže čau lidi, tady vás zdraví pitíčkou nového videa. Teďka hrajeme hru Secret Killer. To hrák Murder Mystery, akorát tady mě honil, se umřel. Pan jumper. Je zajímavé, že ho teď nechává být, ale prostě tady je prostě šerif a monstrum má Innocent, jo? Nic jako novýho, jako. Je to stejný Murder Mystery, akorát, že tady jsou všichni duch. Ne, nejsou tady duchové, jenom když umřeš, tak jsi duch. A jinak jako prostě normální člověk. Třeba tady ta holka, jo? Ještě máme 200 nebo 300 lajků na tomhle videu, jestli vůbec vyjde. Tak budeme hrát Brookhaven, si zahrajeme Brookhaven, jo? 200-300 lajků. Dáme na 100, Abych to nepřeháněl, tak na 100, jo? 100 lajků na tomhle videu budu hrát Brookhaven. Jak teďka budou vycházet třeba, já nevím, Murder Mystery, třeba tahle hra. Ne, prostě nějaký obíčka a tak, prostě budu vycházet a tak. Ale až bude 200, ne, 100 lajků, tak budu točit Brookhaven. S mým druhým pitíčkem, to je můj AKK, můj brácha. No, je to můj brácha. Ještě něco. Jsem neviditelný, koukejte lidi. Čohaj mi to, jsem neviditelný. Vlastně nechci okecávat, ale video je video. Jako já si nesnažím být třeba jako třeba Ment nebo Dodo nebo MG, jako MG Fitman je za mě docela dobrý, jako. Dá lidem radost, to se mi líbí. Možná i Dodo, to nevím. A na Dodo se moc nekoukám. Sorry Dodo, to nebyla urážka. Skrytá je místo. Lidi, našla jsem skrytou místnost. AKK Jungles. A Jungles? Počkej. Lidi natáčí Jungles Brookhaven, nebo Livetapur, já nevím už. Já si myslím, že podle mě ten Brookhaven jako. Ale já se na něj nekoukám, já jsem viděl jenom nějaký skrytý místa. Innocent. Roblox, podívejte, Roblox. Dneska tady druhý pítičko není, protože se kouká na shorty. I to je první video a budu doufat, že bude dobré. Pokud to neskazím mým hlasem. Si musím koupit jinak repráta, ale já už ho nevím. Ten mikrofon, už to namotané, že nevím. Netočím to ani sotva, ani půl roku, to ne půl, ani 5 měsíců to točím teprve. A tak já se snažím jako nějaký videa prostě dělat třeba auta, ale ta schovka. Budu si natáčet prostě nějaký shorty random prostě. Mě to moc nebaví o ty shorty už teďka, jsem si řekl, že budu natáčet prostě videa. Na začátku budu točit třeba takový třeba 5minutovky budu točit, nevím. Prostě, tak nebudu do toho moc kecat. A nezapomeň dát like a odběr ještě. Vlastně tím podpoříš jinak a potom ještě. No, podpoříš mě tím prostě. A budu dělat větší content a větší content. Tak. Kdybych chtěl být stříhač, tak on mi řekne a může být třeba mi stříhat video. Já jako moc nejsem v tom dobrý v tom stříhání. Já nestříhám moc, já buď tam něco malinko, třeba 5 minut tam něco šušňovat, tak to pošlu. A nic moc.
Třeba ty shorty ty jako natočím a pak to prostě tam blejsknu. Prostě dám. Nevím, jestli pořádný youtuber furt kecá do videa, nebo ne, já nevím právě, že si kecá do videa furt, nebo prostě jenom prostě hraje, ne, prostě nemluví. Nevím, kdo se na to bude koukat, tak mi napište, prosím. To mimo mapu. Unicorn. Komu brácha se kouká na džungle, se na dangle, se koukám na ty skryté místa. Jsem se dozvěděl od mýho druhýho pitíčka bráchy, že je nějaká džungle, co mám a ten divný, že má hrozně ráda růžovou a protože džungle s modrou, to nevím. Má od něho samozřejmě, že ten, jak se to jmenuje. Tady je šerifos. Nech mě holka, modrouka. Nech mě holka, modrouka, než se dá vyjít potoka. Skryt. Jsem umřel. Tak já neumím hrát. Tak vás. Nezapomeňte dát like a odběr. Víte, ne? Mám to ještě dám do popisku, jak se to jmenuje, to je Secret Killer, jo? Prostě tam takový, prostě nevím, tady, tohle tam je prostě takový video, prostě. Tam takový monstrum tam je a tam je prostě takový okno a tam pod tím je prostě nějaký bacon nebo něco, já nevím. No. Tak čau a dávajte lajky a odběry, doufám, že se vám tohle líbilo, tohle video. Tak, nazdar, zdraví.